Ahoj přátelé, na dnešní babicový lektvary jsem připravil další skupinku oblíbených lektvarů. Mám tam připravený bradavičník a střelný prach. To nám trochu prozrazuje, že dnešní babicový lektvary budou o vrhacích lektvarech. Takže se do nich pustíme. Takže, jako první jsem připravil vrhací lektvar ohnivzdornost. Jako druhý lektvar jsem si připravil vrhací lektvar rychlost a jako speciálo si uděláme vrhací lektvar regenerace. Takže se pustíme do prvního lektvaru. A začneme tím, že si vyvaříme nedrvorty. Akorát nám chybí jedna sklenička. Sakra. A necháme to na 180 stupňů. Vylouhovat. Takže, já se podívám, jestli už náhodou nemáme první baničku vylouhovanou. Ano, máme nepříjemný lektvar, tak si to hodíme sem. A přidáme cukr. A necháme to na 185 stupňů zapéct. Takže, já se podívám, jestli už náhodou nemáme zapečeno. Máme lektvar rychlost. A přidáme do tohoto lektvaru takovou zajímavou směs, která nám předělá úplně jinak skleničku. A necháme to samozřejmě vyvařit. Takže, já se podívám, jestli už náhodou nemáme vyvařeno. Ano, máme vrhající lektvar svižnosti. Si tady takhle připravil testovací místnost. A mi to bude fungovat. Ano, funguje. Máme rychlost na 2 minuty. Takže si tento lektvar určitě doma udělejte. Je strašně dobrý. A ještě přidáme samozřejmě takovou zelenou popínavou petrželku. Takže si to doma určitě udělejte, je to strašně dobrý. A teď si uděláme další lektvar. Takže, jako další lektvar jsem si připravil ohnivzdornost. A ten se dělá zajímavě. Přehodíme si a přidáme lávovou pěnu. A necháme to na 160 stupňů vylávovat. Takže, já se podívám, jestli už náhodou nemáme vylávováno. Ano, máme lektvar ohnivzdornost. A ještě musí přijít samozřejmě ta moje tajná přísava na přeměnu skleničky. Střelný prach.
a necháme to na 120-85 stupňů vystřílet. Takže, já se podívám, jestli už čirou náhodou nemáme vystříleno. Ano, máme vrhací lektvar na ohnivzdornost. A my ho jdeme vyzkoušet. Já myslím, že funguje úplně famózně. Máme ohnivzdornost na 2 minuty a pár sekund. Takže, tento lektvar si doma určitě udělejte, je strašně dobrý. A já ještě musím přidat samozřejmě něco zeleného. Pažitku! Jak už jsem říkal, tento lektvar si doma určitě udělejte, je strašně dobrý. A teď nás čeká speciálo. Takže, teďka si uděláme speciálo. A to bude nic jiného než lektvar na regeneraci vrhající. Takže, vydáme si poslední sadu nepříjemných lektvarů a dáme si je do stojanu. A přidáme blíštící se meloun. A necháme to na takových 180, 25 plus nebo minus stupňů vyblištit. A když jsou tady takový ty svátky, kterým se říká víkend, tak jsem si dovolil nabídnout vám tento suprový dávkovač, který vidíte po pravé straně u mě. Tento dávkovač vám úplně pomůže se vším. Jak jste mohli vidět, tak mi na sebe aplikuje i vrhající lektvary. A pozor, když si objednáte tento dávkovač do 15 minut po tomto díle, dostanete druhý dávkovač úplně zadarmo. Takže se podívejte na www.stojanky.cz a objednávejte. Je to dávkovač, který vám nadávkuje i vaše vrhající lektvary. A může vám nadávkovat třeba i cokoliv. Nebudu říkat co. A já se podívám, jestli už nemáme vyzlaceno nebo vyblištěno. Ano, máme lektvar uzdravení. Takže jsem se splet. Já jsem řekl regenerace. Máme uzdravení. A přidáme střelný prach. A necháme to opět vystřílet. A ještě jednou vás upozorňuji na tuto sadu dávkovačů, které můžete dostat, když si jeden dávkovač objednáte do 15 minut. Takže se nezapomeňte podívat na www.stojanky.cz a objednávat ihned. A já se podívám, jestli už náhodou nemáme vystříleno. Máme vrhající lektvar uzdravení, takže ho samozřejmě budeme hned vyzkoušet. Ale musíme udělat takový malý podvodík. A teď ho můžeme hned vyzkoušet. Ano. A jsem zase skoro zdravý. Takže si doma tento lektvar určitě doma udělejte. Je strašně dobrý. A ještě samozřejmě nesmíme zapomenout. Na zelenkavou petrželku. Takže si tuto trojici lektvarů samozřejmě doma udělejte. Jsou strašně dobrý, jsou přímo výborný a jsou i jedineční. A já se na vás budu opět těšit zase u dalšího dílu babicových lektvarů.
Zdravím, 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 zdraví vás Vlkodlák a tohle je můj další díl z mého seriálu kulinářsko-komediálního Babicovi lektvary. Já teda všem děkuji za to, že jste se na toto video podívali. Pokud se vám toto video líbilo, můžete dát samozřejmě like. Pokud se vám toto video nelíbilo, tak to není můj problém. A já bych chtěl ještě touto příležitostí poděkovat za těch 30 odběratelů, které zatím mám. Není to sice zase tak velký číslo, ale není to tak špatný pro mě. Na to, že jsem jich měl pár, tak se to docela zvedlo. Takže vám za to děkuji. A samozřejmě, pokud chcete dostávat pravidelný odběr, můžete přihlásit i odběr, aby vás bylo víc. A já se na vás těším zase opět příště. Zas u nějakých babicových lektvarů. Tak se mějte hezky a čest, paninko!